Jedná se o stejný problém, měl jsem zvápenatělou kost a ta mi vytvářela zánět pod úponem achilovky, takže mě to zlobilo a už to bylo v takové míře, že jsem nemohl pokračovat dál a museli jsme to řešit operativně. Tak teď momentálně mám týden od operace, ještě mě čeká dalších 5 týdnů o berlích a potom začneme postupně nějakou chůzí během a měl bych se blížit potom k tomu, abych byl 100% připravený na zimní přípravu. Tak mrzí mě každý zápas, který musím vynechat, protože je to těžké se dívat jenom z vrchu a nebyt na hřišti s klukama, takže bylo to pro mě těžké, ale po zápase jsem byl šťastný, takže tak nějak se to ve mně míchá. Myslím si, že to sedlo dobře a ještě si to asi sedá. Těch změn bylo opravdu hodně a my jsme na to tak nějak moc nebyli zvyklí, ale postupně si to sedá a musíme to brát, že je to nějaké okyslícení, omlazení kádru a myslím, že zatím ty výsledky tomu nasvědčují, prostě, že je na čem ještě pracovat, ale ty výsledky zatím jsou, ale je to zatím také ubojované, ale dá se na tom stavět a musíme makat dál. Myslím si, že nechci říkat spokojení, ale těch bodů je podle mě dost a musíme takhle pokračovat dál, ale jak jsem říkal, prostě je to zatím takové trochu víc vybojované, ubojované, ale to bude tím prostě těma změnama a myslím si, že to prostě bude sedat dál a dál a když k těm výsledkům přidáme ještě fotbalovější ty zápasy, tak to bude super. Víc času mám, 100%, jen mrzí prostě, že s těma berlema nemůžu malého vzít do ruk a chodit s ním, protože on to vycítí, když se s ním sedí, takže v tomhle je to trošku složitější, ale jinak si to prostě užívám na 100% a je to skvělé. Tak ty zápasy s posledním týmem jsou vždycky ošidné a taková je prostě realita, oni víceméně nemají co ztratit a ty zápasy ještě venku u nich jsou těžké a my tam prostě musíme jít vyhrát a nic jiného nás nezajímá. Když je to někde poblíž, tak se jedeme podívat, ale když je to takhle dál, tak se dívám v televizi a ty nervy jsou větší, protože to nemůžu ovlivnit z toho hřiště a sleduje se mi to prostě těžko s většíma nervama. No. Tak ať zůstanou tak skvělí, jak jsou, ať nám pořád fandí a trochu té trpělivosti, protože těch změn bylo opravdu hodně a my víme, že to není úplně zatím fotbalové a je to víc ubojované, ale věřím, že s vaší podporou prostě ty výsledky budou pokračovat a ta fotbalovost se k tomu přidá.